systém s CRM, který jsme používali mnoho let. Kdysi, když jsme si pořídili kancelář, tak nám Sprint dodával kompletní síťovou infrastrukturu a jedno pondělní ráno jsme přišli do práce a protože rak byl umístěn nad toaletou, tak jsme se nestačili divit, když jsme viděli, že celý ten rak byl spadlý do toho záchodu a dovnitř toho záchodu byly napadaný všechny ty síťové prvky. A to nám trochu teda jako zmrzl úsměv na rtech, nicméně díky technikům Sprintu se podařilo poměrně rychle jako z toho záchodu to dostat ven, vysušit, vyměnit, znova nakonfigurovat a večer ten den už jsme zase fungovali. Od samého začátku ta spolupráce fungovala dobře. Vlastně od samého začátku, kterou mě reprezentuje Sprint, pan Radko Jelínek, a on se nějak moc nezměnil, tak ani ten Sprint ne. Mnoho výzev a příležitostí.